Zdravte! Ozdravte! Zdravte! Ozdravte! Já jsem v životě držel samopal nebo pistoli. V případě války bych jel mrtvýho. Asi bych vytáhl tu bílou vlajku. Já si myslím, že ty hokejisti by ani možná do války nešli. Já byl hajzl, no, jako hráč vůči rozhodčími, vůči soupeři. Tam ten pes, já nevím, ještě s jedním masem, nevím, s kterým, jo. Špenát a bramborový knedlík, jo. To byl hlavní chod. Haf, haf, když jsme vždycky, keď přišli z dovoleky. Haf, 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 kolko jich bylo? Můj kampaň, docente, pojďte se, já proti tomu se mám. Je pravda, že hraju hovno. Cigarety nemám, pivo tady není. A vy byste chtěl, abych tady já tady hrál hokej nějaký podárny. Ženský, no tak... To já nevím. Já jsem tady taky viděl tyhle ty některý hráči, co tady byli, jsem taky viděl, že oni tady dlouho nebudou, že utečou. To jsem věděl, přece nejsem blbej, ne? Jsem s nima dělal. Já trénoval jako holovené pro to, aby hráli tamhle Bčko Litvínova, ne? Víš, proč hrajou hokej v 60 letech? Máte to vyplý. Víš, proč hrajou hokej? Zlepšil jsem se v sexu. Nazdar, soudruzi! Nebylo to jednoduchý, jako ale prodat zápas.